Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze série Krejcákův dědeček za kanálem. Jak můžete vidět, aktuálně jedu tady svojí 5645, vezu si malou cisternu, malý fekál. Podíváme se, jestli máme ještě nějakou močůvku u kraviček, já věřím, že tam ještě něco málo bude. No a potom vyrazíme také s kombajnem sklidit pšenici na pronajatém poli. Takže to nás dneska bude čekat. Vidíte, že kravičky se nám množí, už jich máme 22, což už je začíná být docela dobrý počet, docela dobrý stav. Není to samozřejmě bůhví kolik zatím. Kapacita toho kravína je daleko, daleko vyšší. Můžeme se rovnou podívat. Mám pocit, že se tam dostáváme někam řádově 500 nebo 300, tak nějak. Takže 500 krav, už jich mám 23 dokonce, takže se mi ještě jedna kravička narodila od chvíle, kdy jsem se naposledy díval. To znamená, že tam doplníme také trošku krmení pro krávy. Já tady zaparkuju fekál, tady je vlastně jímka, takže tady naložíme fekál, je to takový dost divoký na ten nájezd, ale to vůbec nevadí, 12 000, takže tam 2,5 tisíce naložíme. Zkusíme se odsud nějak vyhrabat, hlavně nezapadnout, pozor kravičky. Tak, tam přemýšlím jinudy se tam nedostanu, tamhle kouknu ještě, ale z druhé strany tam nevědu. Tam se nedostanu, musím tudy takhle. Tak, odpojíme tady k fekál. Takže, kardan. Neurvat sloup. Ohoho, jo, vyšlo to. No a připojím tady krmný vůz a dokrmím kravičky a můžeme pak také namíchat další krmnou směs, ale to necháme až na večer, respektive možná na další epizodu, protože já teď, dokud je sucho, tak potřebuji vyrazit hlavně na pole sklízet tu pšenici. Takže nasypeme tady směsnou krmnou dávku, paráda, přesně tohle jsem potřeboval. A já ještě, když se podívám, tak můžete vidět, že kravičky, že tady nemají vlastně tuhle tu poslední položku 59 litrů a nemají už ani moc vody. Každopádně tu poslední položku teď vyřešíme. No a vyřešíme to tak, že jim tam vlastně navezeme pomocí krmného vozu siláž. Když tam pomocí krmného vozu budu vozit siláž, tak v tu chvíli to bude kukuřičná siláž. Když tam budu vozit pomocí čehokoliv jiného, tak se to bude tvářit jako travní siláž a to už je problém, protože travní siláž, i přesto, že to travní siláž přijímá, tak travní siláž je i na tomto řádku a tam díky tomu, že jsou na pastvině a mají vlastně trávu, tak mi to nedovolí tu travní siláž tam nasypat. Takže já tady nastoupím do Fiatku s nakladačem a trošku siláže si tam naložíme, takže tady trošku nabereme. No, teď vidíte, že to dole vpravo píše fermentovanou trávu, travní siláž, ale já potřebuju, aby to byla siláž kukuřičná. Ve chvíli, kdy to nasypu do krmného vozu, tak by se z toho měla stát kukuřičná siláž. A říkám do krmného vozu, ne, že si to tady celý rozbiju. Tak, ještě trošku. Paráda. Ono, když mi tam něco zůstane v tom krmném vozu, tak ono to vůbec nevadí, protože já tam pak doplním jenom seno a budu mít zase krmnou směs, takže není žádný problém, když tam dám třeba 2 nebo respektive 4 nebo 6 tisíc té siláže. Takže tady máme další 2 tisíce, takže tím se dostáváme na 6. Tak. Nevím, jestli jsem si stoupil tentokrát lépe než jindy při nakládání. To uvidíme kachnu v komentářích, jestli mi postavení aspoň trošičku pochválí, že se lepším. A nebo by si stoupnul ještě trošku lépe, ještě trošku jinak. Já ohledně toho postavení při nakládkách mívám docela často problém. Na druhou stranu je důležité to naložit, ale tady to si myslím, že vypadá docela rozumně. Ani se tu nějak moc nemotám s tím traktorem, takže to vypadá to dobře. Přijde mi to lepší než minule, když jsem stál vlastně jakoby rovnoběžně s tou jámou, nebo respektive kolmo na ten věz do té jámy. Tak, paráda. Já si myslím, že tohle by mohlo stačit. A nebo tam hodíme ještě. Nebude to stačit. Pro jistotu to bude stačit. Takže stačí. Vystoupíme. Máme tam tedy, jo, a vidíte, dole vpravo majze siláž, to znamená vlastně kukuřičná siláž. Takže jenom tím, že to nasypu do toho krmného vozu,
tak se změní ten fill type. No a v tuhle chvíli já už to budu moct nasypat k těm krabičkám a změní se jim, nebo respektive doplním jim tu poslední položku v tom jejich krmném seznamu. Uvidím, jestli se tam stočím, snad jo. Vypadá to, že by to mohlo klapnout. Tady je třeba jim taky trošku vykydat. Takže já tam také najedu a ičkem začneme sypat. Uvidíme, kolik tam toho padne, možná všechno, to snad ne. Skoro všechno. Takže jo, a vidíte, že tady vlastně poslední řádek je doplněný naplno. A na této mapě, na mapě Chernington Valley, je krmení krav a obecně zvířat uděláno tak, že jim musíte dodávat všechny ty položky v rámci toho krmného seznamu, protože když jim dodáváte všechny ty položky, tak potom mají 100% produkci. Jo, když jim dodám jenom směsnou krmnou dávku, tak mají třeba 70%. A já musím zajistit, aby měli opravdu přísun všeho. Super, můžeme odpojit krmný vůz, máme nakrmíno, to nám stačí. Tam samozřejmě dále by to bylo, je to ještě na doplnění nějaké vody, ale to aktuálně necháme. Tak, a já se přesunu, zavřu tady k ohradu, ať mi neodtečou kravičky. No a pojedeme tedy sklízet tu pšenici, protože pšenici budeme sklízet zde na poli 93. Tam mám vlastně zralou pšenici. Když se na to podíváte, tak tam je zralá pšenice. Takže pojedeme sklízet pšenici, ať máme také nějaké žně v této sérii, protože jak zatím jsem sklízel asi jenom jedno políčko, moc toho nebylo, tak ať si také něco sklidíme. Já tady mám pod tímhle polem zaparkovanou 3011 s novou sekačkou rotační, kterou jsem si pořídil právě místo takové té kosy, kterou jsem měl a která dost zlobila. Tak tamhle vlastně ho můžete vidět teď pod stromem vepředu. Tak tam mám vlastně odstavený stroj, ten tam nechám ho tam stát a podíváme se tedy na nějaký vlek a pojedeme k tomu polu číslo 93 sklízet tu pšenici. Tady mám traktor nastartovaný a tam zkusím oběc. Super. Trošku sklidíme pšenici a potom můžeme zkusit ještě tu sekačku, takže vyzkoušíme zase všechno, něco málo uděláme a něco málo pak třeba bude i za kamerou. Takže já se jenom přesunu pro vlek pšenici, budu si ji vozit do sila, aktuálně ji nebudu vozit na prodej, i když já ji víceméně k ničemu nepotřebuji, já potřebuji hlavně siláž, abych měl žrádlo pro krávy. To mi připomíná, že také koupím ještě aspoň jednu nebo dvě kravičky. Tak, tady bychom měli mít někde vlek. Jo, tamhle v silážní jámě je zaparkovaný, takže ten si vezmeme, zapojíme. Tak, takže tenhle ten vlek zapojíme tady a pojedeme, vydáme se tedy na tu pšenici. Tak, vyskočíme. Paráda. Tak a můžeme se přesunout tady také na výjezd z areálu, protože za nás zapojíme kombajn a ten pojede v rámci módu Follow Me za mnou. Takže tady vezmeme tenhle ten starý klas, který tady máme. Není to asi nic exkluzivního, ale na tyhle ty moje malý políčka to úplně bohatě stačí. Super, projeli jsme. Takže také zapojíme. Ctrl F. Paráda. A můžeme přejet. Tam máme brigádníka nebo brigádnici do kontruce. Takže se přesuneme také dolů k tomu políčku. Uvidíme, jak to bude sypat, kolik to bude dávat, kolik té pšenice z toho bude. Já ani nevím, za kolik se pšenice aktuálně prodává, jak se pšenice pohybuje. Pšenice, nejlepší cena 580, když se v rámci Seasons modu podíváme na vývoj cen u pšenice 730 druhý zimní den. No, takže tam víceméně budu to vozit do sila, je to jenom kousek. Takže když to budu vozit do sila, ničemu to vadit nebude. Takže já takhle sedu vedle toho políčka. Budu dělat slámu, nebudu drtit. Budu dělat slámu a uvidíme, nebo nebudu řezat a uvidíme, jestli potom využiju, nebo jestli případně potom zlikvidujeme, nebo odvezeme třeba do siláže, nebo něco takového. Tak, odepneme P,
pracovníka. Tak sjedeme dolů. Takže jedeme takovým pěkným starým kombajnem. Je to nějaký převedený mod, takže i ta grafika nebo ty textury do těch 19 jsou takový hodně divoký, ale plně bohatě to stačí. Tak, takže spustit, zapnout a jedem. Pšenice, máme tedy 1% plno, takže vejde se tam něco kolem 3000. Ta pracovní rychlost taky není bůh ví jaká. Tak, akorát, že teď drtíme, takže si to přepneme a už děláme řádky. Zapneme tempomat a můžeme vyrazit. Já naložím jeden vlek, potom bych přejel právě se sekačkou na ovčí pastvinu, kterou chci také posekat, aby nebylo zbylejch cirka 20 minut epizody o tom, jak jezdím jenom v kombajnu, ale aby tam byl i nějaký jiný progres, aby tam byla vidět i nějaká jiná práce. Takže tady v takovémhle krásném starém kombajnu jedeme, chtělo by to i trošku zatáčet. Ta rychlost je opravdu prťavá a ta kapacita toho bunkru cirka 3000, necelý 3000, já si nejsem jistý, jestli to nebude 2,7, 2,8. Uvidíme, kolik nám to hodí. Každopádně začnu tím, že udělám úvratě. Takže to také stočíme. Zase je s ním dobrá manipulace, stočí se opravdu na pětníku. Jak je pomalej, malej, tak opravdu na pětníku s tím kombajnem prostě uděláte jakoukoliv operaci, jakýkoliv manévr. Takže nějaká manévrota, nějaká možnost manévrování je úplně v pohodě s ním. Se mi trošku zamotal jazyk, takže za to se omlouvám. Tak, 600 litrů, 27%, no, takže to nebude ani 2,4. No uvidíme, kolik to ve výsledku bude. Já se samozřejmě můžu podívat přes obchod, ale necháme se překvapit, kolik to ve výsledku hodí. A také se podíváme, jak to půjde pomalu. Ono už vidíte, že i té slámy je poměrně hodně málo, tak on má i slabý záběr, nebo úzký záběr, takže té hmoty neprojde tolik skrz to ústrojí. No a té slámy z toho taky moc nevypadává. Nevím, to pole bylo asi dvakrát pohnojené. Navíc vyžaduje orbu, myslím si, že bude vyžadovat i vápno. Je to jenom pronajaté pole. Pole, které jsem si přes doplněk do módu Global Company pronajal. Tak jo, a zase prostě manévr de facto na pětníku, super. A uděláme dvě úvratě, myslím si, že to tak nějak vystačí, ty dvě úvratě na ten jeden bunkr. Takže máme druhou sezonu, máme druhý letní den, 3/4 na 2 odpoledne, 5000 na kontě, poměrně velký dluh. No ale plánuju, že teď budou nějaké mise, určitě pak přijmu nějakou misi, prodám pak třeba i nějakou siláž, protože té mám také hodně, mlíko můžu také získávat a prodávat. Tam když se podíváme, tak vidíte, že máme aktuálně 411 litrů mléka v nádrži, což je zase poměrně dobré číslo, už to zase nějakou tu tisícovku hodí. No a veškeré vydělané peníze chci utrácet hlavně za krávy. Nechci kupovat už žádný pozemek, nechci kupovat další stroje, respektive ani nemusím kupovat další stroje, protože všechny stroje k mé potřebné práci ohledně a okolo krav vlastním, takže nebudu ani kupovat další stroje a uvidíme, jak se nám bude dařit. No a ještě bych v dnešní epizodě třeba 2 krávy koupil. Já si tam připlatím i za dopravu, protože ta cena, uvidím, já si teď nejsem jistý, kolik za tu dopravu chtěj. Jestli 100, 200, jestli to bude 500, tak to určitě ne. Ale jestli to bude 100, tak tam si myslím, že si za tu dopravu můžu připlatit. Protože ty moje staré traktory, ať je to ta 3011 nebo ta 56, mají poměrně velkou spotřebu. A jestli pojedu ty krávy koupit, tak stejně něco projedu. Asi ne tu 100, asi ne ty 200, ale nějakou naftu samozřejmě jo. A může to být i poměrně velká částka, velké číslo. Tak, uděláme ještě jednu úvrať, abychom se dostali s traktorem lépe.
potom pod ten kombajn můžeme vysunout rouru, necháme ji vysunutou, tady už nehrozí, že ji někde o něco urazím. Každopádně vidíte, jak hrozně málo to sype, že vlastně nedělá řádky, že dělá spíš takový krtince, kousek za sebou. A dokonce to není ani pšenice, koukám, že sklízím ječmen, že jsem vás mystifikoval, když jsem mluvil o tom, že budu sklízet pšenici. Sklízím ječmen. No, mohl jsem to poznat taky podle klasů, no ale nevadí. Ostuda se občas také může stát samozřejmě a žádný učený z nebe nespadl, jak se říká. Takže jo, takže sklízíme ječmen, ale tam ta cena prodejní si myslím, že bude hodně podobná jako ta pšenice. Já tady takhle zatočím a podíváme se, jak vychází přes Seasons mod cena u ječmene. Takže ječmen, tam je to ještě trošku méně než ta pšenice, no, takže nějakých necelých 700 za kubík. Mám dva kubíky, takže nějaký, vypadá to 2-3, něco takového se vejde asi do, se vejde do toho bunkru. Takže je to docela zajímavá hodnota a uvidíme, jak to půjde dál. Takže trošku nabereme, 94, 95, no, vypadá to 2-2 asi víc tam nedáme. Nebo 250, ne, 2200. Tak, brzdit, ať si to nerozjedeme. Super, tak jo. Takže vystoupím, přesednu do traktoru, mám rouru vytaženou, mám. Takže tady sedneme do traktoru, no a najedeme pod rouru, doufám, že se tam vejdu, že si neurazím kus kombajnu nebo kus střechy a uvidíme, kolik se nám tam toho vejde, jo, vyjde to. Tak, semka už se vejde větší množství, samozřejmě. Tam už je to veselější. Tam už jsme někde na nějakých, mám pocit, že tam je to kolem 11 tisíc. Teď si nejsem úplně, nebo 9 tisíc, asi se tam vejde, jo, něco kolem 9 tisíc. A to jsou vlastně víceméně 4 ty kombajny. Já se ale přepnu do tady 3011, jak jsem říkal, nová sekačka, kdyby vás zajímalo, co to je za sekačku, mám pocit, že je z modhubu a je to sekačky, kdybych nebyl úplně slepej tady, a je to tady tahle sekačka Z105/1. Takže uvidíme, jestli to s ní půjde lépe, než to šlo s touhle s tou kosou, tam opravdu ten traktor skoro nejel, skoro se nepohyboval. Zkusíme tedy tuto sekačku, já půjdu posekat ovčí pastvinu, protože ovce nemám, neplánuji je mít, takže můžu posekat ovčí pastvinu a můžu tu trávu použít zase do silážní jámy na travní siláž, protože čím více samozřejmě budu mít krav, tím více budou papat, tím větší ta spotřeba bude, takže určitě každé papání se hodí. Jinak víte, že u mě na kanále běží anketa o tom, která ze sérií, které mám aktuálně rozehrané, Farming Manager nebo Krejcáku v dědeček, bude pokračovat i po vydání 22. Pokud si aktuálně vybavuji stav hlasování, vede Farming, což samozřejmě zatím nic neznamená, protože hlasování běží do 15. listopadu letošního roku. Na druhou stranu vím, že jsou příznivci obou dvou sérií, odpůrci obou dvou sérií, ale nejde úplně pokračovat v obou dvou sériích. Na druhou stranu přemýšlím, že ať vyhraje ta nebo ona série, že když mi to třeba pak čas dovolí a dělám to i pro to, že mě to baví a mě baví obě dvě ty série opravdu víceméně stejně, jo? Nevidím tam, každá je jiná, ale že já úplně jako nebudu mazat save nebo něco podobného, takže si pak můžu prostě tu hru pustit a buď z toho udělat občas nějakou epizodku, nebo potom po nějaký jakoby delší době třeba nějaký vývoj, ale uvidíme, jaká bude situace, jaká bude atmosféra i kolem 22, jak to vůbec půjde 22. Takže zatím bych nechtěl předjímat, předbíhat, nic slibovat. Ale říkám, že i tohle je samozřejmě možnost hrát vlastně tu sérii v klidu dál a potom třeba říct, tak a teď už mám třeba 100 krav nebo něco podobného. Ale uvidíme za prvé, která série vyhraje, no a za druhé, jak říkám, jak to s těma 22 vlastně celkově bude. Takže já tady vezmu tady také ten výběh, celou tu ovčí pastvinu,
S touhle s tou sekačkou to jde víceméně samo. Vidíte, že rychlost 20. Myslím si, že nedokážu zhodnotit. Myslím si, že jakoby reálně 20 by se asi jet mohlo se sekačkou. Nevím, jestli by 20 dokázala jít tady ta 56 s tou sekačkou. To nevím. To opravdu se přiznám, že to netuším. Ale já s ní 20 jedu. Tak super, máme první úvrať a teď budeme jezdit takhle dokola, abychom to pěkně posekali a následně vezmeme řezačku a budeme to sklízet do vleku. Tak. Takže tady a jedem. Takže to tu trošku rozparádíme. A k 20, proč ne? Takže nám to pěkně nám to jede. Super. Možná jste viděli minulou epizodu, kde byla povodeň. Opravdu vodou tady bylo zalito půlka toho výběhu, celá silnice, což je na této mapě, na mapě Charrington Valley. V popisku videa najdete vše důležité, včetně odkazu na mapu, včetně dalších mých sérií a další informace o této sérii nebo celkově o mé tvorbě. Takže určitě využijte popisek. Najdete tam i odkaz na můj Discord server, kde najdete také, myslím si, poměrně fajn komunitu, která ráda poradí, ráda pomůže, ať už je to ohledně farmingu, nebo ohledně třeba jiných her, případně i jiných problémů, většinou teda s PC, ale řeší se tam i jiné záležitosti, jiné věci, takže určitě, pokud máte Discord, tak můžete navštívit a přidat se na můj server a sdílet také své názory, své obrázky z her, své třeba první dojmy, až vyjdou 22. Takže uvidíme, budu se těšit. Každopádně, já tady udělám ještě jedno kolečko a potom doběhnu koupit ty krávy, ať máme tu práci taky trošku rozmanitější, ať to není opravdu jenom o tom, že celou dobu jezdím s traktorem a sekám trávu, nebo jezdím s kombajnem a sklízím obilí. Takže to tu trošku zrychlíme, uděláme zase jinou práci. Ještě tu vodu bych jim mohl navést, takže koukneme, kde máme cisternu na vodu a můžeme kravičkám ještě navést vodu. Může to někomu samozřejmě přijít, že skáču od jednoho k druhému. Ano, skáču, ale jak už jsem říkal, je to hlavně proto, aby třeba i ta epizoda, abych třeba ukázal i více věcí, dostal se i k více problémům, když potom popisuju, co dělám, co používám, jak to dělám. Takže z toho důvodu využívám právě více těch jednotlivých záležitostí. A teď nevím, kam běžím. Jo, už vím, koupit ty kravičky. Takže se koukneme, kolik po nás chtějí za kravičky. Tak přesunout 200 za dopravu, 200 za jednu krávu, jo. To 400. No, jo, to si můžeme dovolit. Takže koupili jsme další krávy. Docela zajímavý, že jsme koupili krávy a peníze neubyly. Teď nevím, jestli jsem je koupil teda. Nekoupil, aha. Tak. Jo, protože já nesmím dávat přesunout, já musím dávat potvrdit, takhle. Tak, už jsme je koupili. Takže máme další volné kravičky tady. Máme tedy, když se podíváte, tak vody opravdu potřebují výrazné množství. Já ani tolik vody snad tam nejsem schopen během chvíle navozit, protože na to používám jenom tamhle ten malej 4-kubíkový vlek. Tamhle tu vlastně, tady ty dvě kostky, jsou to 4 kubíky, i když jedna ta kostka v reálu má kubík většinou, tak tohle to jsou vlastně 2x2 kubíky, 4 kubíky, a i přesto je to poměrně málo. Chtělo by to možná nějakou větší cisternu. Další, co tam mám a co udělám, je, že vykydám trošku ten bordel. Takže si nastartujeme tady Fiatka s čelňákem a dojdeme tam vykydat tamhle kolem žlabu vyházený bordel. Musím říct, že ve 22 jsem docela zvědavý i na celkově na péči o zvířata, protože mě to docela baví, péči o zvířata. Skoro i víc než třeba sklizně. Tak, paráda. Takže jsme sebrali a můžeme to zkusit nasypat hned zpátky do žlabu. Tak. Akorát, že teď doufám, že jsem to nasypal do žlabu a ne za něj. Protože jsem tam tak blbě jako najel. Jo, no je to tady za ním. Ale ono to hlavně bude
Proč to máme za ním? No, blbě jsem to tam nasypal. Nevadí, já to tam nechám. Já to potom... Já se tam chytnu. Já to potom vytírám pomocí kolečka. Tak, já dojedu tohle to zaparkovat zpátky. A budeme ještě chvilku sekat tu trávu, takže já zaparkuju semka zpátky stroj. Nebudu tady s tím jezdit a míchat krmnou směs přímo u toho kravína, to je zase dost takový divoký. Takže popoběhneme. Vezmeme ještě seno, protože sena tam taky trošku přijde. Balíků sena mám zatím dost, myslím si, že to mi ještě na tuhle sezonu vystačí. Tak, pětistovka, kolik se tam ještě vejde? Něco málo se tam ještě vejde, takže tam hodíme, co se vejde. A zbytek hodíme potom do krmního vozu. Tak, 387 nám zbylo, takže to už hodíme do krmního vozu. A vidíte, že už najednou máme směsnou krmnou dávku, protože dole nám to ukazuje poměr. Ten poměr ukazuje mod Maize Plus. Potom nemusíte startovat stroj, nemusíte sedět v traktoru, abyste viděli poměr, který máte namíchaný. Stačí, když takhle se pohybujete v určitém okolí, v určitém rádiusu kolem toho krmného vozu a vidíte, že to tam naskočí samo, jo? To zmizelo. Takže takhle více mě to naskočí. Takže vidím, když se pohybuju právě kolem, jezdím nakladačem, nosím seno, tak vidím, kolik čeho tam mám dostat. Cíl je dostat to mezi ty dva trouhelníčky. Nevím, jestli je tam dobře vidíte, já to zkusím udělat takhle. Teď tam podle mě ty trouhelníčky vidíte, takže je to seno, vlastně nějaká siláž a sláma. U Maize Plus můžete měnit složení té směsné krmné směsi nebo krmné dávky. V XML toho módu lze měnit toto nastavení, ale lze si přizpůsobit tu krmnou směs tak, jak potřebujete. Můžete tam dát třeba slunečnici, já vím, že defaultně tam mám pocit řepa například, takže můžete tam potom přidat, co budete chtít, co uznáte za vhodné. Já jsem si vlastně takhle přidal třeba v rámci Hof Bergmann jsem přidal jabka k prasátkům, takže prasatům dávám také jabka potom. Tak, tady než to posekám, ono to chvilku potrvá, ono se to nezdá, ale on ten výběh je poměrně velký. Když si vezmete, tak já vlastně sklidil tady tu 101, 102 a teď sklízím tady ten výběh, což je tady tahle ta oblast. No, když se podíváme vlastně takhle, no, tak 101, 102, to už jsme navozili a teď máme tuhle tu oblast, která mi přijde minimálně stejná jako třeba ta 101, i když možná ještě trochu větší, takže bude to něco o trošku menší než ten mix. Já zkusím, když pošlu pomocníka, pomocník dokončil práci, no, já se bojím, že on, jak to není vlastně pole, tak on tady se mnou chudák nebude komunikovat a já tady nemám v této sérii kurz play, abych mu mohl nastavit oběc kolem určitého pozemku libovolného tvaru a nastavit tady na tom pozemku sklízej. To nemám. Takže z toho důvodu budu muset využít soběstačnou sílu nebo svoji vlastní sílu a budu muset chvilku sám sklízet. Naštěstí já tady přidám trošku na ten, jo, trošku přidám na ten, tak, na ten tempomat, jede 20, takže mi přijde trošku zbytečný s tím jet 10, i když si myslím, že opravdu ta 20, že by to byla asi fofr. No ale ta tráva, řekněme, není tak vysoká, asi by se to nedusilo, protože zase té trávy tady taky nepadá tolik té hmoty, jo, když se na to podíváte. A já i sváně jezdím také kolem, abych si úplně kolama neničil tu trávu, tím, že bych to projížděl kolem, nebo respektive projížděl skrz. Tam jsou nějaké nerovnosti terénní, trošku nás to tam háže kolem toho korítka. Takže to takhle tady vezmeme. Občas je to teda trošku divočina. Je to rychlejší pohyb, to určitě. Ale jak říkám, na druhou stranu jde o to něco udělat, něco stihnout. Dá se tak trošku říct, že i z toho důvodu, že vyjdou 22, tak i třeba ta, jak bych to řekl, ta motivace herní už není taková. A jak už jsem několikrát uváděl, jsem se farmingu už trošku přejedl. Tím nechci říct, že mě to nebaví, nebo že to dělám na sílu. To určitě ne. To v žádném případě, kdyby mě to nebavilo, tak to nedělám. Ale prostě taková ta, já nevím, jak to popsat, ale určitě mi všichni rozumíte. Taková ta chuť, prostě člověk se toho pak po chvilce jako trošku přejí. A jako jo, baví ho to, je to furt zážitek, prostě furt si to užívám.
ale taková ta, takový ten drive, taková ta šťáva, tam trošku chybí. Tu mám teď například třeba zase u Medieval Dynasty, tuhle hru jsem dlouho nehrál a co přišla potom plná verze, tak od té doby zase na ní, dá se říct, ujíždím. Takže tu si zase teď třeba tam mám takový ten drive, takový to opravdu jako jo, jdu si zahrát Medieval Dynasty. Každopádně, já se s vámi pro dnešek rozloučím. Z dnešní epizody to bude tak nějak všechno. Uvidíme, kolik epizod z Farming Manažera nebo z Krejcákova dědečka ještě bude. Víte, že 22. listopadu, což je vlastně zanedlouho, vychází Farming Simulator 22. Bude bez módů ze začátku, žádné módované stroje, módované mapy. Bude tam jenom to, co tam je od vývojářů. Jsem na to zvědav, určitě nějakou sérii z 22. udělám. Už jenom proto, abych třeba řekl nějaké své názory, případně zase třeba ukázal, co a jak funguje, zkusíme přijít na nějaké zase zajímavosti, potom samozřejmě budou vycházet módy a celý kolotoč se roztočí stejně, jako to bylo u 19. Je to hodně předčasné, ale samozřejmě je otázka, jestli 22. budou na 2 roky, pak vyjdou 24, nebo jestli budou na delší dobu. Uvidíme to, samozřejmě teď předbíhám až moc, ještě nevyšly 22 a já už mluvím o tom, co bude potom. Takže uvidíme samozřejmě, jak to bude. Já trošičku mám u toho farmingu problém a třeba měl jsem velký problém v tomhle tom samým i ve Football Manageru, že vychází ty hry vlastně každý rok nebo každý 2 roky. Na druhou stranu, jasně, nikdo mě nenutí kupovat si novou verzi. Můžu hrát 13 třeba furt, můžu hrát manažera 2019 třeba furt a můžu si to vychutnávat. Ale chtěl jsem tím říct, že člověk vlastně se dostane do nějaké fáze, něco odehraje, něco si přichystá, no a vyjde nová verze, že jo, a jede zase třeba jakoby od píky. Ale jak říkám, samozřejmě přiznávám, nikdo mě nenutí přecházet, můžu hrát 19 pořád dál, ale na druhou stranu většinou, když vyjde nová verze, nová hra, tak to každý chce třeba zkusit a ono to vždycky má něco lepšího, ono jako co si budeme nalhávat, i když třeba na tu 22 čtu různé názory, někteří mají názory kladné, někteří mají názory spíše negativní. Můj názor podle toho, co jsem viděl, je, že to bude dost jakoby na hraně v tom, jako, že to bude úplně, že to bude taková ta pecka, jo, to je úplně něco jiného. Jo, že to fakt jako bude na hraně takového toho modovaný 19 a na hraně toho, jo, je to úplně, je to fakt jako super, s 19 se to nedá srovnat. Já myslím si, že to fakt bude na hraně, jo, ale uvidíme. Nechci předbíhat, hru jsem nehrál, viděl jsem jenom nějaká videa, četl jsem nějaké recenze, nějaké názory, takže podle toho samozřejmě nelze dělat objektivní závěry, takže to, co říkám, je čistě subjektivní. No a budu rád, když to opravdu bude to, co pustím a prostě posadí mě to takzvaně na zadek a řeknu si, jo, super, to chci a mám zase prostě parádní zážitek a úplně co jiného 19, prostě nazdar, vyjdete z počítače, protože 22, nejede přes to vlak, nebudu se vracet 19. Jestli to také bude, nebo jestli to bude, jako tyjo, co to je, když je to vlastně 19, kam jsem si dal jinou mapu a moderní stroje, to nechci, vracím se k 19. To uvidíme to už zanedlouho. Takže mějte se pěkně, já vám děkuji za to, že jste došli a budu se těšit u dalšího pokračování ze série Krejcáků dědeček naslyšenou a naviděnou. Tak ahoj a přeji pěkný zbytek dne. Děkuji za čas, který jste věnovali mému videu. Pokud se vám video líbilo, určitě budu rád za like, odběr, případně komentář nebo sdílení. Také děkuji všem, kteří mě podporují, ať už právě odběry, sdílením, komentáři nebo případně členstvím. Děkuji také členům, krejcárkům, seniorům, Farsimovi 17, Danu Šlachtovi a Barimu. Mějte se pěkně, ať se vám daří a ahoj.